Darec. Já... Ať to čapne jeden... Nechoj to. Fantastické, jak máš ty kraťase, vole. Kraťase. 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 Přes tělo. A přitáhnem koleno, dotáhnem nahoru. Ano. Ano, dobrý, chápem tu. Super. Dobře, jo, vole, bratře, vole, jo. Pracuj rukama, pomocíte ma rukama. Snaž se tady udržet stabilitu, tak. To s tebou nehází. Yes. Grigi, Hey, come on.
Jaký? Co? Jo? Byli, když jsi říkal, že ho skolíš. A já jsem rozhodčil. Byli. Něco si pomoct? Byli, to je ta pomoc teď. Já tam, radu, v klidu. Tak to je minus. Venco, vem to přes čelist. Jo, jo, hrně asi, jo. Jo, pozor, abu. Tak ty si ukážte nám něco. Byli, mám ti pomoct. Co mám ruku? Mám ruku! Mám! Jo! Jo! Tak pojď, vole! Dělej, dělej! Ty už si ještě dřívčí! Ronek, Mareček, Trubáč, Grigár. Já to nebyl! Já tě bych viděl, ty jsi to nejtěžší. Já jsem si dobouklil. Dobrý pán, vole, vyšlo to! Vecu! Mám ty, mám je nahraný všechny. Děkuji.